Anibus. V katedrále nad Prahou dnes, dlouhých 123 roků od korunovace Karla, klečím já na jeho místě. Et opus fortitudinis expresse signatus ignosc. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Tady, v centru úcty ke svatým zemským patronům, slibuji Bohu, že stejně jako císař Karel budu pečovat o českou zemi a sídlo králů nad Vltavou. Tolik vznešených hostů a katolických biskupů v husitské zemi dlouho neviděli. Po Jiříkovi z Poděbrad jsem teď opět králem dvojího lidu. Stýkám se i s kališníky a nechávám si od nich radit. Snad proto mě Řím považuje za kacíře. Snad proto stojí papež tak dlouho na straně Matyáše Korvína. Nikdy jsem neskrýval svou náklonost k římskokatolické církvi. Na odiv ji však nevystavuji. Ani z ní nečerpám zášť vůči jiným vyznáním. Ve sporech obou konfesí chci být spíše prostředníkem, garantem smíru. Papežská kurie ode mě očekává, že v Čechách skoncuji s kališníky. Nevím, je-li to v mých silách. Kdo dokáže lidu vzít jeho přesvědčení? Když Jan z Husy kritizoval prostopášnost kněží a jejich odcizení od prostého života s písmem, vystoupil s reformními návrhy a získal mnoho stoupenců. Pokora a střídmost, kterou požadují, návrat k původním hodnotám křesťanství, podávání hostie i vína laikům, ba dokonce dětem. To vše je trnem v oku římskokatolické církvi. Prosadil jsem si do městských rad na starém i novém městě pražském katolíky. Ti připravovali na 25. září povraždění předních kališníků ve městě, kteří ale mezi tím obě radnice získali zpět a zpupné končily popravili. Zuří boj. Po pražských nepokojích nenechám se unést zlostí. Nebudu se mstít.
Až do svého skonání budu usilovat o to, aby obě strany, rozdílné v přijímání těla a krve Boží, pod obojí způsobou i pod jednou, naučili se spolu vycházet. Vědomí svých omezených možností a prázdné královské pokladny, která mi neumožňuje shromáždit dostatečně silné vojsko. Byl jsem přinucen podepsat s Korvínem smlouvu v Olomouci. Ne takovou, která by se nám líbila, ale takovou, do které nás nutí situace a čas. Neunáhlil jsem se. Neměl jsem snad vyjednat lepší podmínky. Uznávám tak jeho nadvládu nad Moravou, Slezskem a Lužicemi. Naproti tomu on mě přijímá jako krále v Čechách. A to ještě ne zcela. Některá katolická města jsou na jeho straně. Stav královských financí je bídný. Dvůr se utápí v dluzích. Dochází oděvy pro královský dvůr i pro mne samotného. Ložní prádlo pro rytíře musí se půjčovat na křivoklád z města Rakovníku. Král Václav měl před 70 lety platy ze 67 hradů a panství. Mně zde v Čechách dnes přispívají pouhé 4 hrady. Mohu mluvit o naprostém rozpadu. Nemám žádných královských opor. Z výnosů hradů nemohu živit svůj královský dvůr. Jede-li královská výprava do hor Kutných, již předem je vysíláno poslu, kteří prosí o nákup volů, telat, skopců, jehňat a ryb. O to žádá sám král. Jiříkovi Poděbradském zůstaly země koruny české tolik zadlužené. Mým úkolem bude tyto dluhy splatit. K tomu jsem lidu před Bohem zavázán. Stavovská obec v Čechách spoluvládne. Jsem plně v jejich moci, vím to. Pokusím se s nimi v dobrém dohodnout. Správa země musí být naším společným úkolem. O tom je musím přesvědčit.
Pokud dluhy nebudu schopen splácet, zhltnou nenasytní věřitelé vše, co bude v jejich dosahu. Dost možná i přejdou na stranu bohatého Korvína. Ještě že mne podporují města. Dobrovolně se rozhodla pro vybírání daně, aby její výtěžek už konečně zahladil dluhy naší pokladny. Královská mincovna nestíhá vyplácet hotové peníze, což mi brání v tom, abych mohl vykoupit všechny zastavené hrady. Tlačí na mne, abych šlechtě postoupil výběr daní. Tím by ale získali obrovský vliv a města o něj zůstala ochuzena. Přinutili mě k zástavě kříže našeho a koruny naší se svátostmi, s drahým kamením i jinými cennostmi z korunovačního pokladu. Až královská daň stačila na umoření dluhu. Jinak by knížata klenoty zastavila a opatřila si tak hotové peníze. Myslí si, že krále přivedou, k čemu budou chtít. Panstvo převezme dluhy a tím si zajistí neomezenou moc v zemi. Jiný, ctižádostivý, snad i pyšný panovník by moc za této situace vymohl mečem, válkami a popravami. Má víra v dané slovo, ve smlouvu o přátelství, o nepodvádění. Drží mne v naději. S velkou úlevou jsem přijal zprávu o smrti Matyáše Korvína, mého velkého protivníka. Podpora Štefana Zápolského, nejvlivnějšího magnáta, mi tak otevírá cestu k uherskému trůnu. Pomůže mi bohatství budínského dvora vyřešit tíživou situaci v Čechách. Smrt čeká na každém rohu hornického města. Není nebezpečnějšího povolání. Havíři mohli modlit a získávat podporu od svých svatých ochránců a patronů. Musíme postavit mnoho kostelů. Co nejdříve dostavět i chrám svaté Barbory. Dostavbu kostela patronky horníků, započatého už Petrem Parléřem, převezme jiný skvělý stavitel, pan Benedikt Reed.
Stále řeším a přemýšlím, jaké obavy sužují prostý lid. Jak poddaní snášejí výši daní? Jak se mohou bránit pohromám, které přináší příroda a zastihuje je tak nepřipravené? Zvěsti o okrádání královské kasy donesly se z hor Kutných. 10 havířských zbouřenců skončilo na popravišti v Poděbradech. 3 další dovezli na Křivoklát. 2 z nich tu byli potají popraveni. 3. se podařilo zbavit pout, omráčit kata kamenem a uprchnout. Až pozdě dozvěděl jsem se, že havíři byli odsouzeni k smrti na základě nepravých a falešných obvinění. Ta měla zakrýt skutečný důvod vzpoury horníků. Jejich stížnosti se měly donést až k mému uchu. Tomu ale bylo zabráněno. Zlořád důlních úředníků přivedl mne na vrchol rozčilení. Pravé viníky jsem nechal mučit. Velká krize mincovní správy je na spadnutí. Jen ať nové nepokoje nepovstanou. Někoho mimo hranice musím povolat a jmenovat ho nejvyšším mincmistrem našeho království. Hans Harsdorfer z Norimberka je muž silné vůle. On poměry urovná. Roku 1482 bylo na provoz dvora vypláceno 40 kop českých grošů týdně. O rok později zvýšili jsme částku na 45 kop. Žádám dále, aby mincovna v horách Kutných vyplácela na příští rok 50 kop. Jsou to beztak směšné částky. Michal z Vrchovišť, kutnohorský měšťan, rudokupec a horní hofmistr, stává se významným mecenášem. Vkládá velké jmění do stavby hornického kostela svaté Barbory. Za bohatství získané z výtěžků stříbrných dolů koupil si od císaře Fridricha III. Šlechtický titul pro svoji rodinu. Má dokonce i svoji vlastní kapli v chrámu svaté Barbory. V horách Kutných rostou i další jeho velkolepé stavby. Šlechta a města si jdou pořád více po krku. Jejich spory nás mohou přivést na pokraj války. Bouře lidu jsou to poslední,
co bych si teď přál. Obě strany na mne bez ustání dotírají. Chtějí od krále veškeré výsady a svrchovanou moc. Více privilegií pro měšťanstvo. Pouze šlechta a zemané prý jsou lidé svobodní. Králi nepodléhající. Co žádám, berou vážně jen na oko. Feudálové si dělají, co se jim zlíbí. Neumím to nadále přehlížet. Ani zatím nevím, jak z toho ven. Milost královská se jim asi líbit přestává. S podobnými problémy se v Polsku potýká i můj bratr Alexandr. Musím vydat nová nařízení, týkající se zemské správy. Zprávy přicházejí z panství Švihovského. Zmiňují zlovůli pana Půty. Jeho dcera Kateřina se stala chotí Zdeňka Lva z Rožmitálu. Zastánce úřadu nejvyššího sudího království českého, jeden z nejmocnějších mužů v zemi, projevuje se prý jako člověk krutý, neznající slitování. Utrácí za svůj přepych a dobré bydlo. Za práci řemeslníkům nechce platit. Mezi lidem koluje zvěst o tom, jak Půta jednoho dne sezval všechny, kteří do úmoru drželi na stavbě jeho panství. Kameníky, tesaře, zedníky i nádeníky na hostinu do dřevěné stodoly. Nikdo z nich netušil, že jim na místo jídla a pití připravuje ohnivého kohouta. Ve chvíli, kdy byli všichni uvnitř, nechal stodolu zavřít a zapálit. Tak se zbavil povinnosti zaplatit. Ve městech stoupá výroba pálenky. Pivo a víno tečou proudem. Střídmost začíná být lidem cizí. Přejídají se a spíjejí do němoty. Jedni pijí z rozmařilosti, druzí ze zoufalství. Dostatek kvasu je svádí. Výstavba měst vyžaduje čím dál větší dodávky dřeva z lesů. Tržiště se rozrůstají. Vesnice jsou povyšovány na poddanská města. Centra řemesel a trhů získávají nové výsady a navyšují ceny. Co bylo za groš, to teď za dva dávají. Horší je, že se stále více bouří vesnický lid. Rebelie se začínají objevovat po celé zemi. Jen ať nepřerostou v bouře. Jen ať, Bože, nedojde k podobným jatkám jako v Uhrách. Jiří Doža vedl povstalecké davy tvrdou rukou. Jednoho z biskupů narazili na kůl. Obléhali budu tak dlouho, až málem sahli po mém hrdlu. Tisíce mrtvých, věčný strach, nejistá doba. Dokud Doža nebyl posazen na rozžhavený železný trůn.
Nebyl si nikdo jistý životem. Mor řádí mezi chudými i bohatými, starými i mladými. Velká epidemie mne tady na křivoklátě uvěznila. Veliké horko. 3,5 měsíce už nepršelo. Lesy hoří, řeky a potoky vysychají. Stále silněji se ozývají hlasy, varující před silou osmánského sultána. Sám papež mě postavil do čela křesťanských vojsk. Daroval mi meč se symbolem svatého Jiří, rytíře vítězícího nad nebezpečným drakem. Bože, dej mi sílu, abych uspěl. Září zastěňuje ostatní města středu Evropy. Srovnatelnými jsou snad jen Norimberg nebo Benátky. Chloubou uherského Budína je velkolepý dvůr. Řada velkých italských malířů, sochařů a stavitelů tam po řadu desetiletí pracuje na největších úkolech. I sem, na český dvůr, budeme zvát nejlepší umělce, po vzoru mého předchůdce, císaře Karla IV. Snad nám stav královské pokladny dovolí podpořit nejlepší vkus naší doby. Na mě, abych pokračoval ve velkém díle. V Čechách není dostatek velkých stavitelů. Proto přijede na pražský dvůr Hans Spies z Frankfurtu a mistr Benedikt Reed z Bavorska. Jejich úkolem bude zvelebení našeho královského paláce a dokončení kostela českých patronů. Zatím stojí jen parléřovský chor s křížením, kaple svatého Václava a jižní věž. Na nás je, abychom dostavili hlavní loď. Každý dobrý panovník musí hledět na schopnosti a nadání umělců, které zaměstnává. Neboť právě oni zvětšňují královský majestát. Našeho královského kameníka mistra Benedikta jsem odměnil povýšením do šlechtického stavu za prokázané služby a mistrovství. Nehledíc na to, že se jedno z klenebních polí jeho velkého sálu v královském paláci zřítilo. Brzy jsme zahájili práce také na přestavbě našeho oblíbeného loveckého hradu Křivoklátu, včetně jeho kaple. Při hledání vhodných uměleckých řemeslníků mi pomáhají mé sestry, provdané na dvorech saských a bavorských vévodů. Do Prahy tak přicházejí umělci z Norimberka, Míšně. Umělecká díla jsou dovážena ze Štrasburku. Po vzoru Karlově i já uctím památku svatých patronů Českého království. Věnuji hlavnímu zemskému kostelu centnéř hřiven stříbra pro vyzdobení hlav svatých Vojtěcha,
Václava a Víta. Stříbrné schrány na relikvie budou navždy uloženy v pokladnici chrámu. A o hlavních svátcích zemských patronů při slavnostní zpívané mši vystavovány na kamenné menze hlavního oltáře. Odmítl jsem přijmout Barboru Hlohovskou na svém dvoře v Praze. Sňatek s dědičkou Slezského knížectví, které tehdy ovládl Korvín, neměl pro mě už žádných výhod. Zrušil jsem i druhý sňatek s vdovou po uherském králi Beatrix Aragonskou. V roce 1500 konečně papež Alexandr VI. Rozvázal moje manželství. Má pozornost se upřela k Francii. Ludvík XII. A jeho choť dali souhlas ke sňatku sirotkovi, který žil na jejich dvoře. Slíbili nevěstě 40 000 franků a zaplatit cestu do Benátek. Tam miláčka královny vyzvedla mise mých rytířů. Tak se Anna dostala do Uher. Přišel na svět můj vytoužený syn Ludvík. Díky Bohu za Ludvíka. Vypukla by na Dunaji i na Labi nová válka, kdyby se dědic nenarodil. Zprávu o narození dědice trůnu přijala moje rodina i lid s nebývalým jásotem. Thank you.
Bůh mi dal syna, ale vzal si moji milovanou ženu Anu. Obě děti zůstaly bez matky a já sám. Jen málo času mohli jsme strávit spolu. Maximilián, císař habsburský, nejmocnější panovník Evropy, oslovil mne ihned po Ludvíkově narození. Nabízí dvojitou svatbu se svými vnoučaty. Očekává, že za ně provdám své děti Anu a Ludvíka. Na takovou nabídku rád přistoupím. Tak mocné sousedy přece nemohu odmítnout. Ludvíka, rozplýval jsem se v slzách dojetí ze šťastného okamžiku v životě mém i celého rodu. Byl jsem stižen dnou. Nemoc postupem času znehybňuje mé klouby. Ruce i nohy přestávají sloužit. Sužují mne velké bolesti. Nemám už sílu řešit běžné záležitosti královského úřadu. Každým dnem čekám, až si mne Bůh povolá. Zemřel v Budínském královském paláci. Bude pochován s veškerými poctami, které králi náleží. Ve městech celého království jsou slouženy zádušní mše. Ještě před svou smrtí si mi ustanovil mocné poručníky. Svého bratra a polského krále Zikmunda I. a římského císaře Maximiliána I. Mým nejbližším rádcem se stane bratranec Jiří Braniborský.
Byl jsi klidný, trpělivý, laskavý a skromný. Byl jsi dlouhá léta nemocný. Přesto jsi mne dokázal navzdory všem prosadit a nechal mne korunovat. Dnes jsem se v Budě oženil, tak jak si to můj otec s císařem přáli. Marie Habsburská je dcerou kastilského krále. Vděčím tobě, císaři, i strýci Zikmundovi za Marii. Musím ti přiznat, jak hluboce jsem se zamiloval do své choti. Marie, krásná, půvabná a vzdělaná nad ostatní. Je o rok starší mne. Ovládá latinu, franštinu a vlámštinu. Jistě by se líbila i tobě. Stejně jak ty, otče, i já rád lovím. Stejně jak ty, trpím nedostatkem peněz. Zatímco se můj dvůr blíží přepichem dvořanů a prelátů, já sám jsem zajatcem nouze. Nesmlouvavý Jan Zápolský stále se více hlásí o slovo. Rád by se stal neomezeným vládcem v zemi. Kníže Karel Minsterberský, nejvyšší půrkrabí Zdeněk Lev z Rožmitálu a hofmistr Břetislav Švihovský z Riesenberka rozhodují o všem. Nemohu naslouchat jejich věčným rvačkám. Jejich choutky dělají ze mne krále, který nekraluje. Říkají mi král dítě. Tlak sílí ze dne na den. Na jižní hranici Uherského království tlačí Osmané. Zuří krvavá selská válka. Magnáti bojují se šlechtou a městy. Obě královské pokladny zejí prázdnotou. Stavy nevidí situaci příliš nadějně a spoléhají se spíše na pomoc sousedních zemí. Uherský sněm rozhodl o vybírání daní na nájem žoldnéřů. Bojím se, aby většina vybraných peněz neskončila v rukách šlechty. S pomocí papeže, římského císaře, švagra Ferdinanda i Anglie zvítězím. Můj polský strýc Zikmund varuje mne a nabádá k rozvaze. Radí spíše zahájit jednání o smíru, nežli pokračovat v přípravách na střetnutí s Turky. Znovu je požádám všechny o pomoc. V čele křesťanských vojsk uhájím Evropu proti osmanským pohanům. Děkuji Bohu, že nám dovolil se potkat. Thank you.
Bože, dej, ať se Ludvík vrátí živ a zdrav. Buď s ním, chraň ho a dodej mu sil. Stál u Moháče proti pětinásobně silnějšímu vojsku tureckého sultána. Marně v dešti vyhlížel posily. Ani od Sedmihradska, ani z Čech se vojska neblížila. Nechali ho samotného. Ve chvíli nejvyšší odmítl rady na stažení vojska do Budína. Ludvík nechtěl o ústupu ani slyšet. Zaštítěn Ježíšem odvážil se do boje. Křesťanský rytíř v sedle. Přesně tak, jak sám sebe od dětství viděl. Boj netrval déle než půl druhé hodiny. Turci Ludvíkovu armádu rozprášili a vtrhli do země. Ludvíka Jagellonského už nikdo živého neviděl.